kdyby to bylo lepší, jak jsem samozřejmě nastoupil po tom nárazu, který jsem utrpěl asi před týdnem, tak se mi obnovilo zranění vnitřního vazu a do toho ještě meniskus, takže uvidíme, jak dlouho to bude trvat a po nějakém rozhovoru s profesorem Kolářem a jsme nějakým způsobem usoudili, jak by se to mělo léčit, takže uvidíme. Takže zatím to bude jenom taková nic jiného bych nezvládl. Jsem rád, že vůbec můžu na ten let jít a ještě včera jsem vůbec nebyl rozhodnutý, jestli tému podstoupím. Akorát věřím tomu, že postupem času se to bude zlepšovat a bylo by škoda, když bych se uzdravil a my bychom se dostali dál tady to neprovozovat a potom, když ta šance je byla, že bych nemohl hrát. Tam byl asi problém i vůbec toho ledu, tam byl největší problém. je to nepříjemný a je to docela komplikovaný a zranění a vnitřní vazy plus meniskus, ale lepší se to den ode dne a dneska jsem se byl trochu, ne zabruslit, ale aspoň sklouznout na ledě, takže uvidíme. Takže šance, že byste do případné bagáže třeba nastoupil tam je pořád? Tak kdyby ta šance nebyla, tak samozřejmě bych tady to nepodstupoval. Je to velice nepříjemný, ale protože ta šance je, tak jsem se rozhodl tady to dělat. Utrpěl taky nález do hlavy, tam nebyl nějaký problém? Tak to momentálně vůbec neřeším. A já jsem věděl, že se zraněným kolenem prostě budu mimo delší čas. Takže hlava šla mimo. Samozřejmě ztratil jsem po nárazu, jsem ztratil vědomí a díky tomu se to všechno stalo, protože jsem se udeřil do hlavy mezi nosem a pusou. Víceméně jsem se vypnul a protože jsem bezvládně vlastně padnul na ty nohy a sednul jsem si na ně, tak tu utrpěl ten meniskus a ty vazy. Co byl největší problém? To, že jste to nečekal? Tak zaprvé jsem ho neviděl. Zaprvé jsem si odvyk z NHL, že takovýhle údery jsou možný. NHL se to snaží nějakým způsobem vyčistit, aby tady k tým zraněním nedošlo. A tady u nás zatím se nic podobného zatím neděje a prostě jsem to nečekal. Nebyl jsem připravený. Co říkáte tomu, že i když nehrajete, přišli fanoušci z Ameriky, trvali? Tak oni už měli koupenou letenku dopředu, takže jim nic jiného nezbývalo. Potkáte se s nima tady třeba? No, jsem je viděl. Viděl jsem je minulý zápas, viděl jsem je dneska. Co vám poradil pan doktor, pan Kolář, hodně té léčby nebo hodně toho zranění? Tak nehrát samozřejmě, ale odpočívat. Pokud to bude takový, jaký si to představujeme, bude zlepší se to, bude to rychlý, tak počítám, že do 10 dnů bych mohl začít trénovat. No, v tom nejlepším. To je všechno, co by se asi k tomu dělal. Možná se stane nějaký zázrak a možná dřív. Jak budeš chodit na rehabilitaci pravidelně? Ano, budu. Já věřím, že tím způsobem se to urychlí a bude to nejrychlejší, co to může být. Jak říkám, druhý kolo začíná za 14 dní. Barák začíná za měsíc, to spousta času se dá k nějakým způsobem dohromady. Tak záleží na nás, jestli se tam samozřejmě dostaneme. Nicméně zítra bude podobný scénář jako dneska? No, musím to takhle praktikovat, jinak bych neměl šanci, prostě pokud bychom se do té baráže dostali hrát. A líbil se vám výkon kladna dneska? Tak bylo to opracovaný a prostě hráli velice trpělivě a čekali na své šance a jsou docela silní, musím říct. Drželi se svého systému, nějaký taktiky, které si dali, které si zvolili před zápasem a já jsem čekal, že to bude vyrovnaný. Málo kdo asi mohl očekávat vývoj utkání 7-6-0, jo, to asi těžko. A já si myslím, že takovýhle typ utkání, kdy musí bojovat do poslední minuty, ti pomůže postupem času si na to zvyknou, na ten styl toho play hokeje. Poslední dotaz, prosím. Koukal si Jardo ze zákonu na ten zákrok, že vyhlásil nebyl úplně jednotný, jestli to faul nebo nefaul? Tak já se k tomu nechci nějakým způsobem vyjadřovat. Jo. A samozřejmě jsem musel na to kouknout, protože jsem si nic nepamatoval. A jsem si ani nepamatoval, že co,
abych byl upřímný, co dělám nakladně. Já jsem myslel, že je znova stávka, takže já jsem si říkal zase po třech letech znova stávka. Ale tak, takže jsem to viděl. A samozřejmě ty názory budou rozdílný. Někdo může říct, že to byl náraz ze zádu, někdo řekne, že to je normální, že takových nárazů je spousty v hokeji. A na jednu stranu jsem rád, že se to stalo, i když bych nechtěl být zraněný. Ale já si myslím, že prostě hokej se hrozně moc změnil, že hráči jsou rychlejší, silnější a že prostě tady ty nárazy nějakým způsobem respektive hráčům by se měl začít pískat, protože je jenom otázka času, kdy prostě místo nosítek na led přijedou fréři s rakví, takže teď těžko můžu říct, jestli to byl faul nebo ne, to je víceméně není vůbec důležitý, protože jsem se z toho nějakým způsobem vylízal, jsem zdravý, ale myslím si, že do budoucna by se prostě český hokejový svaz nebo kdokoliv dělá ty pravidla měl zamyslet, jo, a nějakým způsobem to začít pískat. Začali to dělat v NHL, aby tu hru vyčistili, protože ty majitelé si dobře uvědomili, že ztrácet hráče 2, 3, 4, možná i víc během sezóny na otřes mozku je zcela zbytečný a tyhle tím směrem se vydali. Vzalo jim to spoustu času, protože museli spoustu hráčů suspendovat, který byli nepoučitelný, ale vyčistilo se to. A já si myslím, že pro zdraví těch hráčů, i když možná to bude ne takovej tvrdý hokej, jako diváci jsou zvyklí, ale myslím si, že pro zdraví těch hráčů by se to mělo začít dělat. A to je můj osobní názor, každý to vidí jinak.